Jo, hovní vála. Kde si válel kulíčku? Libor pro Mikyho, jste už ve vzduchu? Je to? Nedáš si... Teď se 71 feetů. Potřebujeme informaci, kolik je přesně výška v metrech prach dráhy. Provod Promiky, oslyšíme se. Jestli si dobře pamatuju, tak 177 metrů. Ano, tak jsem to říkal správně, 177 metrů, díky. Jako jsou stanovené nějaké minimální povolené výšky s výjimkou vzletu a přistání, a to je 300 metrů nad zástavbou a 150 metrů nad volným terénem. Co je horší pro balon, vzletět nebo přistát? Tak přistát. Tak to je nějaká nehodlavá. Tady ten spodek je... Finálně na Senec, jedné liter balonama a otvíráme tam, máme tam... Prosím? To bude topit hodně. Kauže tak tam jsou. To jsou kopné rybníky. Jsme dostoupali zhruba 1000 km. 1000 metrů. Ještě pak si myslím 40 minut. Ne, 40 minut. A když se dostanete nahoru a není zbytí, prostě někde... Větru to nesvokávalo ten plamen. Jo, to na plamen. Tradice, takový rituál, na celém světě se to dodržuje a my to teda taky dodržíme, to, že vás pokřtíme do řad vzduchoplavců. S ním vás ve jménu ohně, který dává našemu balonu sílu. Ve jménu ohně. Ve jménu ohně. Vody, která je základem všeho živého, v tuhle slavnostní chvilku tady máme šampaňské, tak se trošku předkloňte. Předkloňte se, tady máte na kolotek, tak ve jménu vody. Ve jménu vody. Země, na kterou se vždycky rádi vracíme. A ve jménu větru, který nese náš balon dál. Jestli se ještě půl hodinka tak tlačí. Na zdraví a na vaše další nějaká přistání. Jdem.